český versus německý sladkosti. Tady je máme, vidíte, že jsme toho nakoupili docela dost. Normálně tohleto je největší test, co kdy kdo dělal. Máme toho jako poměrně dost. Samozřejmě, jak mnozí z vás víte, tak v Německu mají úplně jiné ceny a úplně jiné platy. Takže tady to tak jsou německé sladkosti, ty nás stály nějakých 1400 korun a tady úplně to stejný, tak nás stálo 700 korun. A uvidíme teďka, jestli to i reálně chutná lépe. Jdeme na to. Absolutně nevím, čím začít upřímně. Možná bych začal jako první hnedka nějaký pití, protože co mě tady bije úplně do očí, tak je Sprite, kde máme zelenou hnedka láhev a tady v Německu máme takhle krásně čirou. Jdeme to ochutnat a zjistit, zdali jsou stejné či nikoli. Takže Sara má českou, já německou. Na zdraví. Spriteík, ale takhle upřímně nevím, jestli to je prostě, nevím. Fixuju tu chuť, pamatuju si ji. Teďka to vyměním